Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks a dneska s Nikolou Dočekalem. Ahoj. Ahoj. A já bych tě představil, tak jsi architekt, 7 let žijící v Hongkongu a teďka jsi mi říkal, že máš i občanství Hongkongu a já bych se s tebou hodně rád chtěl bavit o situaci v Hongkongu, jednak z pohledu politiky, jednak z pohledu koronaviru, takže moc se na to těším. Díky, že jsi přijal pozvání. Taky děkuji za pozvání. A jinak tenhle díl přináší aplikace Audiotheca a na konci opět malý dárek ve formě doporučení nějakých audioknih s politickou tématikou, takže na konci dostanete všichni malý dárek. A já už jdu k rozhovoru a já bych se ještě chtěl zeptat, ty seš v Hongkongu poměrně dlouho už, a jak ta situace teďka z pohledu té politické situace se tam aktuálně vyvíjí? Tak kdyby se mě zeptal minulý rok, tak to určitě ti může povědět spousty věcí, ale teďka vlastně de facto, co COVID začal, tak všechny protesty utichly a už se tam jakoby ani moc nemluví mezi lidmi, ani mezi kamarádama. Většina lidí teďka vlastně řeší, Británie otevřela novou cestu pro Hongkongčany, aby se přestěhovali. Dá jim vízu na 5 let, jakoby i bez pracovních nabídky. A vypadá to, že jako většina lidí jakoby se na to už kašle tady na to. Že opravdu ten Hongkong, co tady jsem těch 7 let, tak to opravdu od 9 k 5 nebo 10 k 5, jak se tomu říká česky. Každopádně většina lidí teď spíš plánuje, kam odjet. No. Jako, jestli to do té Anglie nebo na Tajvan. Tak a moc se toho neděje tady teďka. No. To je dost smutný, protože jako já, když jsem byl v Hongkongu, já jsem tam byl přesně asi před 6 lety a to je asi za těch 6 let se to hodně změnilo, ne? Z pohledu toho vlivu Číny. No, jako když jsem se přestěhoval, tak ten první rok byl úplně úžasný. Jako opravdu jsem říkal, že Hongkong je ideální místo pro Evropana se přestěhovat do Asie. Bylo tady spousta jakoby, těch britských pozůstatků, všichni mluví anglicky, takže těch 7 let jsem se ani čínsky naučil. A potom přišla vlastně ten první protest, ten Umbra Revolution, to bylo 2014, kdy vlastně Čína řekla, že jim, když budou mít volby na toho chief executive, což je obdoba českého premiéra, tak jim předvybere kandidáty. Tak to byl jakoby nejhorší rok. To byl můj poslední rok na škole a vlastně většina těch studentů se toho účastnilo, takže jsme neměli ani jakoby výuku a opravdu jakoby mezi těma přátelama se jako všechny ty přátelé svíkano se jako rozhádali, protože spoustu lidí mělo rodiče policisty nebo pracující ve vládě. Nějaké lidi zase naopak tomu jakoby hodně oponovali. A pak to zase trošku utichlo a nakonec, že jo, to začalo úplně nejvíc loni nebo předloni už, když byl na Tajvanu jeden hongkongský kluk zavraždil svůj přítelkyni a Hongkong se rozhodl s Čínou uzavřít dohodu o vydávání vlastně stíhaných lidí. Extradice, no. A to vlastně ty protesty loni, to bylo opravdu policisté na každém rohu a hořily prostě popelnice, pořád se jakoby den co den se rozbíjely výlohy, chodilo se do ulic, bylo to opravdu tvrdý a pak přišel ten COVID. Takže spoustu Hongkongčanů se taky říkal, vlastně je ten COVID z Číny jakoby on geneticky prostě vytvořen, aby se jakoby utišily tyhle ty protesty, ale ta špatná reputace, kterou Čína dostává. A od té doby to opravdu jakoby na hongkongská vláda využila toho, že to utichlo a nevím, najali tolik policistů, že opravdu teďka, když jdu, včera jsem šel na večeři někam a policista na každém rohu. No, wow. Že vůbec jakoby není možnost, aby ten protest se obnovil. A myslím, že spoustu lidí se na to opravdu už jakoby vykašlalo. Takže dalo by se říct, že vlastně COVID nahrál té vládě čínský, té mainland vládě jakoby do karet. No, co se týče Hongkongu, tak určitě no. Co se týče Hongkongu, samozřejmě. No. A já z toho cítím, že vlastně spoustu teda těch tvojich kamarádů, který protestovalo, já jsem pochopil, že jakoby i některý byli během těch protestů zraněný, co jsem četl s tebou rozhovory, tak to jsou ty, kteří to teďka vzdávají? No, jakoby jo, no. Už je to trošku dokonce otravný, když se s nimi potkám, vždycky říká, jak jako vlastně jediný, o čem mluví, je o tom, že
jestli se teďka už přijeli jako vody do té Británie, jestli mají naspořeno dost, nebo jak, kde by žili v Londýně, nebo někde u Londýna. A na druhou stranu se někdo říká, proč nejdem na Tajvan, a ty druhý říkají, Tajvan bude za 5 let to stejný případ. Takže většina lidí opravdu opouští Hongkong, jako těch mladých lidí. Jak se vlastně ty protestující dívají na to, jak se zachoval svět? Protože já jsem sledoval hodně to, když jsem byl v Americe a americký média a vlastně to, jak v té době Donald Trump se k tomu vyjadřoval a tak dále, ale mě by zajímalo ten lokální pocit, jako co si ty místní lidi myslejí, jak se zachoval svět k ním? Tak kdykoliv se Donald Trump vyjádřil k tomu, že vlastně oponoval Číně, tak byli rádi za to. A na druhou stranu se nikdo jakoby nesliboval, že by jim nějaká země pomohla. Pravděpodobně nejvíc očekávali od Anglie nebo Velké Británie. Vlastně Hongkong byla bývalá kolonie Británie a většina místních těch mladých narozených před 1997, než byl Hongkong předán Číně zpátky, tak mají ten British Overseas National Pass. A právě pro tyhle lidi teďka nabídka, že by se mohli přestěhovat bez jakýkoliv nabídky práce a mohli by žít 5 let, než dostanou jakoby to občanství víceméně. Já si to cítím taky trochu, že vlastně ten Hongkong už vlastně nikdy nebude takový, jaký byl pravděpodobně, že jo? Takže ta Čína už se jako těžko vzdá, že by si naraz řekla, hele, tak trošku povolujem. No, jakoby jsem trošku sobecky jsem opravdu rád, že jsem se sem přestěhoval před těmi 7 lety, protože to byl opravdu ten poslední rok, než se to začalo hodně měnit. A teďka už jako opravdu to není úplně... není to ten jako mezinárodní Hongkong přístav, kde se prostě potkáš spoustu cizinců a každý mluví anglicky a když si přestěhuješ, tak máš neomezeně při jakoby, šancí, jak vydělat spoustu peněz nebo najít si práci. A je to teďka taky hodně čínských společností jsem přijel a no, jakoby určitě ne, no. Určitě se to mění hodně. A vlastně cítíš jakoby ta atmosféra, že by vlastně pro ty lidi, co teda odcházejí, tak jako to musí být strašně smutný, ne? Já se na to koukám, jak kdyby prostě přijeli znova ruský tanky prostě k nám a museli bychom se rozhodnout, jestli jako bojovat anebo odejít. Tak, jak třeba kdyby jsi to přirovnal jako k pražskému jaru nebo vůbec k těm náladám u nás, tak je to něčem srovnatelný? Pravděpodobně, co bych jakoby, tak nežil jsem tehdy, takže nemůžu úplně přesně říct, jestli to je srovnatelný nebo ne, ale i ty lidi, kteří o tom diskutují, že by se přestěhovali, tak myslím, že jako většina z nich není úplně s tím nadšená. Jakože opravdu je to smutný, že jakoby doufají, že odjedou na 5, 10, 15 let, že třeba za těch 10, 15 let se ta Čína jakoby sama změní, že třeba ta nová generace, i teďka Čína není úplně, že jo, komunistický režim je to taky jakoby mix všeho toho západního a východního. Takže myslím, že to bude podobné tomu, že lidi, kteří odjíždějí z Hongkongu a třeba žijou v Kanadě nebo v Americe, jak se za 5 let přestěhují zpátky zase a jsou rádi, že jsou jakoby doma s těma svýma přáteli a mluví kantonštinou, tak myslím, že i teďka i ty lidi, kteří opouští ten Hongkong, tak se rádi nebo aspoň by často jakoby aspoň jednou za rok rádi přijeli nebo nakonec se za 5-10 let přestěhovali zpátky. No. Jestli to bude možné. Já tuším, že na podzim byly v Hongkongu volby, které nějakým způsobem se dostalo jakoby hodně demokratických, nebo bylo to na podzim? Těch kandidátů? Loni v létě byly jakoby ty komunální volby, jakoby do těch místních, teďka si úplně nejsem jistý, ta terminologie je správně, ale byly volby do těch regionálních nebo komunálních, více takový ty distrikty, tak tam se spoustu demokratických kandidátů dostalo. Ale ty volby do toho LECO, do toho parlamentu místního, tak ty tam nebyla vůbec žádná šance pro ty prodemokratický kandidáty, který vlastně 80% z nich vyřadili na nějakých jakoby nesmyslných výmluvách a teďka ty volby, které měly být další, tak ty odložili kvůli covidu.
A nejen to, že je odložili, ještě to, jakoby ta prodemokratická strana si udělala svoje vlastní referendum, že vlastně chtějí zjistit, který kandidáti mají největší šanci proti těm pro čínským kandidátům. A jenom za to, že si udělali to svoje vlastně referendum, tak byli zatčený. Vlastně, myslím, že 100 lidí zatkli asi, nebo několik. Kdokoliv byl na té kandidáce toho referendum, tak byl vyzvednutý policií a vlastně odveden na stanici. Myslím, že většinu z nich propustila, nějaký ještě pořád jsou zatčený. No. Jak si vzpomínám, tak vlastně v té době, kdy byly ty protesty, tak se objevilo hodně takových jako děsivých příběhů různých sebevražd, který pravděpodobně asi nebyly úplně sebevraždy, nebo že se lidi ztráceli. A možná, kdybys tohle se trochu okomentoval víc do detailů, co se teda dělo. No, tehdy to bylo opravdu hrozný, no, ale už to je vlastně dva roky téměř, jako ten 2020 trošku přeletěl tím covidem, ale 2019, to opravdu každý ráno, když člověk otevřel nějakou sociální síť, Facebook, Instagram, tak tam byly videa lidí prostě utopených ve vodě se svázanými rukama, nebo někdo byl schozený ze střechy, nebo postřelený lidi při těch protestech, tak to bylo hrozný, no, jako opravdu. Až mě to překvapilo, jak se tomu jak by lidi lhostejný, že vlastně každý den nebo obden někdo zemře. No. Tak ono, Čína jako ve spoustě věcech asi jako aktuálně spíš ten hráč, který jako třeba lidský práva moc nedodržuje, ať už třeba celá ta kauza s Ujgurama, tak jak tady to vlastně je vnímaný v Hongkongu, jako třeba vůbec chování Číny i v nějakých těch jiných kauzách, nebo se to vůbec dostává k lidem? Jako Čína je tak strašně nenávistná, takže další kauze, jsou prostě jenom dorovnávají ten level, jak se Čína chová v Hongkongu, takže teďka vlastně bylo vtipný, jak Clubhouse, že ho se otevřel v Číně, taky tak do pár dnů byl zrušený, protože tam byl jeden kanál, který diskutoval, kde byly právě lidi, kteří byli přímo v těch koncentračních táborech těch Ujgurů a jakoby zpovídali svoje vlastní svědectví na Clubhouse a do dne do dvou to bylo prostě zrušený, no, takže myslím, že to právě pro ten západní svět by tohle to mělo být jako velmi zdvižený ukazováček nebo velký vykřičník k tomu, jak vlastně to postupně může hrozit. Ty jsi zmínil na Tajvanu a vlastně dál, že pravděpodobně Čína se jako Hongkongem nezastaví, že jo, v rámci nějaký posilování sféry svého vlivu. Tak upřímně jako osobně mi překvapuje, jak myslel jsem, že když jakoby ten covid přijde z Číny, tak to jakoby otevře všechny tyhle ty aféry a celý svět se trošku jako opře do Číny a nakonec nikdo ani Čínu za ten covid nevidí, neviní. Jakoby. Nebo, což je docela jakoby fajn, že přece jenom všichni lidi berou, že se to mohlo stát, že to je možná náhoda, ale překvapuje mě, že opravdu jakoby lidi se nesnaží víc, nebo vlády teda spíš se nesnaží vymáhat víc odpovědnosti od Číny. Tak tam rozhodně jakoby ten původ určitě mohl být náhoda. Pravděpodobně to nikdy nezjistíme, jestli to bylo z netopíru, anebo jestli ty netopíři se dostali třeba do toho zařízení a tam to uniklo. Každopádně, co můžeme říct naprosto jistotou, je, že Čína na začátku ty věci vlastně hodně tutlala, nekomunikovala, často ty věci neinformovala WHO přesně a vlastně kvůli tomu se ten svět na to nedokázal připravit. Takže mě vlastně je skoro jedno, jestli ten vir byl vytvořený v laboratoři, nebo jestli by je přírodní, ale to, co Čínu můžeme jako Západ a vlastně celý svět vinit, je právě to mlžení na začátku a vlastně umlčování těch i třeba lékařů, že, který o tom informovali. A tohle to já vidím jako hlavní problém, za který by ten svět měl jako nějakým způsobem po Číně chtít nějakou minimální odpovědnost. Teďka dokonce za týden, za dva nám otevřou hranice s Makaem a s jižní Čínou. Ale přestože Čína říká, že nemá žádný případy v těch provinciích, tak dennodenně přicházejí lidi do Hongkongu, který nakonec jsou pozitivní na covid, takže člověk těžko může věřit tomu, že opravdu to je všechno pod kontrolou. No. To je docela zajímavá informace, takže
těm datům z Číny, že vlastně v Číně už ta epidemie skoro nikde není, tak ty nevěříš. No, neriskoval bych to, takže ještě když se jako zeptám kamarádu, jestli nechtějí té doma kář se otevřet, tak nikdo nechce, protože všichni říká, že nevěří Číně vůbec. No. OK. Pojďme možná ještě rozebrat, jak se vyvíjel teda COVID v Hongkongu, kdy byly první případy, jak postupně vlastně Hongkong zaváděl nějaké opatření a v jakém stavu je teď. Tak možná začni nějak shrnutí celého toho covidového příběhu Hongkongu. Tak když COVID přišel poprvé, tak opravdu to byla velká panika, protože tady byl ten SARS, už nevím, kde to bylo, 2012 nebo tak, a všichni byli z toho hodně připraveni, takže de facto během pár dnů, tak všichni nasadili roušky, umylo si ruce dennodenně a naštěstí ty čísla nikdy nevylítly nějak extrémně nahoru. Takže většinou roku, ještě loni, jsme mohli normálně na večeři ven a do kina. Vlastně teprve to tvrdší opatření přišly až loni v prosinci, když se zavře... Do prosince jste mohli do kina? Do prosince jsme mohli do kina, ale jakoby ob dvě sedačky a de facto jakoby většina společností dovolila jako práci z domova, ale většina tý jakoby večerního života a zábavy, do člověk se může potkávat s lidma, bylo vlastně normálně pokračovalo, jak kdyby se nic nestalo. Tak to je hodně zajímavé. Až teda, což jsem byl opravdu rád, ještě jsem koukal na ty čísla, co se děje v Čechách nebo v Evropě nebo v Americe, tak jsem opravdu byl rád, že jsem v tom Hongkongu naštěstí ještě teda. Ale v prosinci teda zavřeli restaurace, teda do 6 mohli mít jenom otevřeno a všechny bary, všechny bylo zrušené. A teďka teprve dneska, poprvé po 3 měsících, to zase otevřeli. No. Tak snad to potrvá chvíli. A jsou nějaké nové opatření, které by s tím zavedly ruku v ruce, s tím otvíráním? Tak opatření jsou. Teďka jakoby všichni ty zaměstnanci z těch podniků, těch pohostinství, tak musí každý 2 týdny na testy. Uh-huh. A teďka jakoby Hongkong opravdu tvrdě zasahuje proti těm klastrům, kde třeba jedna budova má 3-4 případy, tak přijede 100 policistů, poptáhnou to páskou a nikdo nemůže ven ani dovnitř a během jedné noci to otestují všechno. Což je to hodně extrémní, takže opravdu jako spoustu lidí třeba byli venku někde na nákupu v práci a měli doma prostě psa, kočku a nemohli ani se vrátit. Takže tak je to udělali asi na 6 místech teďka během posledního týdne. A další opatření je, že teda když člověk přijde do restaurace, do kina nebo někam do baru, tak se musí stáhnout vládní aplikaci a naskenovat QR code, což zase spoustu lidí jakoby panikaří, jako, že přeci jenom ta vláda, jakoby nechceš mít v telefonu tu aplikaci, ještě ti přečtu jakoby svý zprávy a nakonec toho člověk zase možná problém. Přesně děláš, jo? Jako já bych v tom taky docela... A předpokládal, že když už musí jako si lidi instalovat aplikaci nějakou, tak od vlády, takže asi by to ta vláda to zároveň taky využije, ne? No jakoby lidi jsou hodně jakoby skeptický vůči vládě, takže nikdo nechce ani na testy chodit, protože mají pocit, že dávají vlastně DNA informace vládě a lidi nechtějí stahovat tu aplikaci, takže ani když se otevřou restaurace, tak vlastně kamarádi nějaký nechtějí nikam jít, protože nechtějí dát vládě vědět, kde byli, v kolik hodin tam byli a jak dlouho tam byli. To je vlastně jakoby silný v tom, že se tam potkávají ty dva problémy zároveň, že se tam potkávají ty politické protesty a zároveň do toho COVID. To je jako fakt, jako Hongkong já beru jako, že je asi jeden z mých nejoblíbenějších míst, kde jsem kdy byl, takže jako mám taky rád a tohle mě strašně mrzí. No. Jo. U tebe to je asi teda jako ještě silnější, protože tam žiješ. Máš plánu tam zůstat, když už tam jsi 7 let? Tak já mám místní přítelkyni, takže to taky má tenhle tendence odjet. A vlastně náš plán je, myslím, že do roka, do dvou se přestěhovat do Tokia. No. No. Takže jsem začal japonštinu před 2 týdny, tak ještě mi nějaký měsíc potrvá, než budu mít sebevědomí se přestěhovat do Japonska. To si pak uděláme určitě taky rozhovor, protože Japonsko je pro mě
a taky země, kde jsem strávil docela hodně času a o Japonsku už mám i díl podcastu tady s Naomi, která je Čecho-Japonka. Já takže jsem klidně si můžeš teďka ještě pustit. Před podcastem jsem to půlku toho dílu jsem viděl. Super, super. Ale na druhou stranu jsem si říkal, že tak to přece jiná zkušenost, než jsem měl já. Moje první návštěva v Japonsku byla trošku nepříjemná. Ne? Nevím, jestli jsem měl smůlu nebo čím to bylo. Ale vlastně na imigraci mě zastavili, prohledali mi kufr, prohledali mě. A ještě potom jsem měl další problém někde v baru, že na neštěstí jako jsme omylem vysklili skleněné dveře a zavolali policisty a opravdu to bylo jako spoustu problémů tehdy. Takže jsem si říkal, tak Japonsko pro někoho možná skvělý, ale uvidím, jak to půjde, až se přestěhuju. No. Tak to ti držím palce, abys příště to měl lepší zážitek, než hnedka od začátku, že by tě na emigračním někde brali. No. Ještě k tomu covidu. Ta situace v Hongkongu je teďka jaká? Dokážeš říct, kolik tam máte třeba nově pozitivních, nebo kolik máte zemřelých, nebo nějaký statistiky, aspoň rámcově? Loni jsem to sledoval, opravdu každý den jsem se zbudil a podíval jsem se, kolik máme případů nových a jak to vypadá teďka. Opravdu v Hongkongu to není zase tak špatný, co týče, protože vláda je opravdu tvrdá. Jakoby, když někdo přiletí nějaká aerolinka, má dva případy, tak měsíc nemůže lítat. Wow. Anglie měla nový covid, že jo, takže už jakoby mám šéfa zaseklý v Anglii od Vánoc, 3 měsíce téměř. Kvůli ty nový britský mutaci, že zakázali prostě no, lety vůbec, z Anglie. Vůbec nejde přiletět, no. A takže jak to tady máme docela v pořádku tu situaci, tak člověk nemá úplně strach o práci nebo o to výjít ven, tak už jsem to přestal sledovat, no. Ale myslím, že máme nějakých 50 případů denně maximálně, no. Což s 12 tisícema českých nových případů je fakt zásadní rozdíl. Hmm. Já ještě k těm rouškám. Vlastně v Asii je běžný, že lidi roušky nosejí. Máte roušky povinně někde teďka, nebo je to na dobrovolnosti? Roušky byly povinně vlastně od prvního dne, no, všude. Všude, venku i? Venku, doma, v práci, nebo doma ne. V práci teda. V práci nemá, když jsem většina, ani nemusím chodit do práce, ale přece jenom na té kanceláře chodím kvůli té produktivitě, že přece mi je lepší se pobavit s kolegou, než to řešit přes počítač. Ano, má, sedím v roušce, vlastně nasadím to ráno v 8.30 a sundám to v 10, až přijdu domů. No. Wow. To je vlastně standard. Já jsem teďka v Dubaji a tady je to taky standard, takže já říkám na jednu stranu wow, na druhou stranu mnoho jakoby států to zavedlo úplně stejně, povinně i venku, i vevnitř. A vlastně to wow spíš bylo na to, proč Česko vlastně tohle to jako udělalo na začátku při první vlně, ale při té druhé to vlastně neudělalo. Takže v Česku, když lidi jdou po ulici, tak 50% roušku nemá, nebo dokonce i míň. A myslím si, že to je jeden z důvodů, no, proč jsme na tom tak špatně. A vlastně vůbec to nechápu, když to je to jako jednoduchá věc, kterou všude po světě zvládnou lidi. Já jsem o tím taky přemýšlel, a na druhou stranu jsem si říkal, že když to přišlo poprvé, tak to bylo docela náročné ty roušky sehnat. A na druhou stranu je to docela drahý, protože vlastně každý den mám novou roušku, což tady s hongkongským platem není úplně problém, ale kdybych žil v Čechách, tak by mi to taky, jakoby, když má někdo rodinu o 4-5 lidech, tak přeci jenom ty roušky jsou opravdu trošku problém. No. Jako naštěstí v Česku jsou a myslím, že jako roušky cenově výjdou na relativně hodně málo. Respirátory jsou dražší, ale teďka dokonce se dají sehnat i respirátory a jsou i cesty, jak to dezinfikovat, že jsou návody, jakoby, když třeba respirátor dáš do trouby na 80 stupňů na asi 3-4 minuty, tak že vlastně se dá použít opakovaně. Takže jako z pohledu ekonomiky jsou nějaké cesty, jak vlastně mít ty věci levněji. Tak možná je to mentalita, no, protože jediný lidi, který tady v Hongkongu občas vidím bez roušky, jsou právě cizinci, no. OK. Hele, ještě v té poslední části, já jsem chtěl rozebrat situaci politickou, chtěl jsem rozebrat covid, ale zároveň mě zajímá vlastně tvůj příběh, jak jsi se rozhodl studovat jako v zahraničí, jak jsi k tomu dostal? Tak já jsem měl velký štěstí, že jsem vlastně byl nominovaný na výměnný pobyt. Já jsem měl dělat bakalář na Českém vysokém učení technickým a na magistru jsem vlastně měl pocit, že chci využít všechny možnosti, které jsem měl, takže Erasmus je v Evropě a ještě
dál než Erasmus jsem ještě jakoby měl štěstí se dostat na bilaterální dohodu do Singapuru. A vlastně to byla moje první cesta do Asie, nebo jakoby takhle daleko od domova a strašně se mi to líbilo. A když jsem se vrátil do Česka, tak jsem měl pocit, že určitě by se rád vrátil do Asie a říkal jsem si, že v Singapuru už jsem teda byl, tak jaký další město bych chtěl navštívit. A Hongkong mi přišel nejsnažší, protože vlastně stejně jak Singapur, tady bývala britská kolonie, tady spoustu cizinců, spoustu zahraničních kanceláří a tak jsem se rozhodl pro Hongkong. No. Ještě tehdy jsem vlastně jakoby byl čerstvý ze školy, takže bylo těžký pro mě sehnat práci, jo? Proč by najímal nějakého čerstvého absolventa z Čech. Tak jsem jel na studio, no, dodělat magistra. Jo, takže ty jsi měl bakaláře z Česka? Nebo na architektu? Měl jsem bakaláře z Česka, vlastně jsem i dostudoval magistra na ČVUT a nakonec jsem si říkal, že přeci jen to jakoby studijní vízum je téměř jakoby nejsnažší imigrační cesta. Tak jsem se ještě přihlásil sem na školu a udělal jsem si druhý magistra. Jo, takže chápu, takže vlastně máš dva magistry. No a vím, že děláš v britské architektonické firmě. Tam se dostal jak? Bylo to těžké se najít práci jako Čech v Hongkongu? No to jsem byl hrozně nervózní, když jsem dodělal tu školu, protože jsem jako opravdu měl tu zkušenost, jak jsem to první hledal, jestli chci přestěhovat do Hongkongu a vůbec se mi nikdo neozýval, vůbec nikdo. Tak jsem si říkal, tak co až dodělám tu školu, tady budu mít víc možností, protože jsem jakoby místně vystudovaný a jsem tady jakoby přímo tady, takže můžu zajít na pohovor. A naštěstí teda to bylo hodně snadný pro mě, protože na té škole vlastně to dělají tak, že na tu poslední prezentaci pozvou spoustu místních architektů z velkých kanceláří. A jeden z těch architektů, který přišel na moji prezentaci, tak byl šéf té britské kanceláře a tím jsem se jakoby seznámil a de facto mi dal svůj e-mail. Já jsem mu poslal svoje portfolio a hnedka příští den jsem mohl jít na pohovor. No. Super. No, co ses naučil jako vlastně tady tím tou svojí cestou studiem v zahraničí a tak dále? Kdyby si to nějak shrnul, nějaké tvoje životní zkušenosti, co ses uvědomil a tak dále? Tak jsem hrozně vděčný, že jsem jako měl tu možnost vystudovat v zahraničí. Myslím, že to jakoby, jestli má někdo možnost vycestovat při studiu do zahraničí, tak určitě bych doporučil nejenom do Německa nebo do Rakouska, tak čím dál, tím líp bych skoro řekl, že opravdu člověk pozná jakoby víc tu kulturu dál od domova, zdálnější tomu české kultuře. A co se týče, jako co jsem se naučil, co se týče architektury, nebo... No, můžeš taky, no. V čem to je jiný, protože já vím, že jakoby, že tam, co si vzpomínám na Hongkong, tak tam ty budovy vypadají úplně jinak, že jo? Jsou vlastně úzký, hrozně maličký a hrozně vysoký. Nebo no, jakoby, tam byl. No, jako největší problém byl, když jsem jako dělal první projekt do Hongkongu, tak u nás máme vlastně jakoby přízemí a tam je hlavní vstup. Takže jako člověk může tu budovu orientovat, že tohle je to prostě lobby té budovy, tohle je ten velký vstup. Ale tady v Hongkongu člověk má většinou napojení na metro v prvním patře suterénu, pak máš přízemí, že jo, a tam to skoro nežije, a pak máš jakoby ten most pro pěší v prvním a v druhém patře. A občas máš jakoby i most z budovy, která se napojuje přes silnici jakoby na 10. patře. Takže opravdu ten, jak se říká česky, tak úplně nevím, jak to bych to popsal, ale že úplně ten, to vrstvení ty budovy je tady úplně jiný. No. Tak to bylo těžké pro mě se jakoby s tím zžít. Já si přesně vzpomínám, jak jsem se byl podívat v jedním z tom největších mrakodrapů a přesně jak říkáš, tak tam je vstup prostě po nějaký lávce a vlastně přicházíš do nějakého jako hodně vyššího patra, no. A pak jsem byl ještě v baru, tenkrát to byl jedna z těch nejvyšších budov, myslím, že byla nejvyšší, v posledním patře měla nějaký takový bar a bylo to jak je Kowloon, tak na
takhle tam na tu stranu. No, to je ten nejvyšší budova. Pardon, vypadá to jak fakáč, že jsou tam malý a jedna je takhle velká. To jako opravdu občas ty vůbany s tím mají smysl pro humor. No, jako prostě říkám, když to někdo navrhuje, ještě musí jakoby odevzdat ten výkres toho pohledu přes ten přístav, že na tom building department, tak to snad musí vědět, že to bude vypadat jak fakáč, ne? Ale, takže jako nejsem jediný, kdo si toho všimnul, že to vypadá jak fakáč. Myslím, že to je jakoby úplně každý. Ještě když se vezmeš to jako to ferry z Kowloonu nebo z hongkongského ostrovu na Kowloon, tak člověk na to kouká a opravdu si říká, to si snad někdo musel uvědomit, ne? No, dobrý, tak jsem rád, že jsem to zaregistroval správně. No a tam právě nahoře si vzpomínám, že je nějaký bar, kde jsem si dával nějaký drinky a byl tam krásný výhled na Hongkong. Ještě dole je teda česká hospoda. Jediná... Tak tam jsem byl taky, ano, okay. Tam jsem byl vlastně na Plzni, že jo? Mají tam Plzeň. Česká hospoda, která se jmenuje Pivo. Pivo. Tak máš ještě nějaký další oblíbený hongkongský místa, co bys takhle doporučil, až tam zase člověk někde bude? Tak většinou jsem hodně nervózní, když mám někoho kamarády přijíždějí do Hongkongu, jak si říkám, kam je vlastně vezmu, že jo? Protože přece jenom Hongkong je o tom jíst dobře a prostě do přírody se zajít, nebo na pláž. Takže to nejsou zase nějaký úžasný muzea nebo architektura. Je to spíš o tom, že ten život je hodně příjemný, hodně jako mezinárodní a že takže většina mých oblíbených míst je v přírodě. No. Jak máme tady spoustu hor nebo kopců spíš teda, na který člověk může vyšlápnout nebo zajít se někam to na pivo, no. Nebo na jídlo, dobrý teda. Takže máme tady vlastně jakoby japonskou kuchyni, máme tady thajskou, vietnamskou, tajvanskou, cokoliv. Já když jsem se ptal na ty místa, tak jsem samozřejmě myslel doporučení na dobrý restaurace a hospody, že? Okay. Tak těch je tady tolik, a hlavně se teďka teda během toho covidu hodně mění, tak to ani nevím, jestli mám oblíbenou. Nebo ty oblíbený mám jakoby ty hodně old school místní, takový ty kuchyně na ulici, vlastně kdy mají prostě jenom vozík a uvařit ten místní kuchyni. No. To si vzpomínám, že já jsem bydlel v Kowloonu nad parkem a vlastně přímo u hotelu jako začínala taková ulice jako nahoru, kde měli ten street food a vždycky jsem si tam dával takový krevety a hrozně rád měl takový ten zelený, jak tomu říkají, Indian lettuce, nebo takový prostě zelený věci, strašně dobrý to bylo. Co no, jako ta ulice? Víš, kterou myslím? Cimsáče, jestli říkal někde tam? Nad Kowloonem, nad parkem rovně přímo. Okay. Tam já tak často nechodím. Jako já jsem, jakoby se držím kolem kanceláře, kolem domu, takže to úplně nezná. Ty bydlíš kde teda přesně? Nebo kde máš kancel? Já kancelář mám v té centrální, v centrálu. Jakoby to CBD tady hongkongský. A na druhou stranu bydlím jakoby úplně v té nejchudší části Hongkongu, hnedka vedle Shamshipou. Takže taky jakoby pendlujeme s těma dvěma místama. Tak super, tak já ti hrozně moc děkuji za rozhovor a přeju ti, ať se ti daří, pozdravuji ženu a doufám, že až budete v Japonsku, v Tokiu, tak natočíme další rozhovor, protože mě bude zajímat, jak se tvoje cesta bude vyvíjet. Díky moc. Taky, díky taky. A pro vás, co jste nás sledovali, tak ještě chvíli počkejte, dávám tip na pár knížek s politickou tématikou od Audiotéky. Takže díky a mějte se krásně. Ahoj přátelé, tady Petr. V tomhle videu bych vám chtěl doporučit 8 knížek, které já považuji, že jsou nejlepší v kontextu politiky a toho, jak člověk může lépe pochopit, jak funguje dneska globální i česká společnost. Na první místo dávám knížku Yuval Noah Harari, knížka Sapiens. A na druhý místo knížku Yuval Noah Harari, Homo Deus. Tyhle dvě knížky od tohle autora jsou super, protože vám dají velký nadhled nad vůbec historií celého lidstva a je tam spoustu zajímavých věcí, takže rozhodně doporučuji Yuval Noah Harari, jedna knížka Sapiens a jedna knížka Homo Deus. Na třetí místo dávám knížku od Timothy Snydera, knížku Tyranie. Skvělá věc, ta knížka je poměrně krátká, ale hodně hutná, hodně výživná. Takže audioknížka Tyranny, Timothy Snyder. A na čtvrté místo dávám knížku Doba z druhé ruky od nositelky Nobelovy ceny Světleny a Alexejčový.
rozhodně doporučuji, je to hodně silný a myslím, že vám to dá takový trošku nadhled na to, co se děje na východě. Takže Doba z druhé ruky Světlana Alexejčová. Z českých knih dávám na páté místo Jiný TGM od Pavla Kosatíka. A dále Slepé skvrny od Daniela Prokopa a dále Opuštěná společnost od Erika Taberiho. Všechny tyhle tři české knížky zase pomůžou pochopit trochu, jak funguje česká společnost. A Jiný TGM je hodně zajímavý vhled právě do První republiky a vlastně dává trošku pomoc pochopit Masaryka trošku z jiné stránky, takže rozhodně doporučuji. A na poslední osmý místo dávám knížku Pán prstenů, protože za mě je to furt nepřekonaný dílo, co se týče právě pochopení boje dobra a zla a vlastně výzev, kterým čelíme. Takže já si někdy dělám srandu, že Česko je takový hobitín a rozhodně knížka Pán prstenů je taková klasika, ale myslím si, že je to knížka, která je hodně nadčasová. Takže těchto 8 knížek, Yuval Noah Harari Sapiens, Yuval Noah Harari Homo Deus, Timothy Snyder Tyranie, Doba z druhé ruky Světlana Alexejčová, Jiný TGM Pavel Kosatík, Slepé skvrny Daniel Prokop, Opuštěná společnost Erik Tabery a J.R. Tolkien Pán prstenů. A když zadáte kód PRO25, tak všechny tyhle knížky dostanete o 25% za výhodnější cenu na audioteka.cz. Jinak já si myslím, že právě vzdělávání je klíčový právě pro nějakou společenskou debatu. Protože čím člověk se více vzdělává, tím je potom schopný lépe argumentovat a nechodit do těch sporů nějakým způsobem agresivně nebo pasivně agresivně. Ale ty diskuze jsou potom strašně zajímavé i s lidma, který mají jiné názory. Takže vzdělávání je jádrem moudrosti a proto já mám rád audioknížky, protože se člověk neustále může vzdělávat, když třeba cestuje, takže vedle podcastu audioknížky skvělý zdroje nějakého kontinuálního osobního rozvoje. Mějte se krásně, ahoj.